Ještě ne, už můžeš. Zdravím. To tady trávíme každý odpoledne. Takhle no. Takhle. Pájo, it's okay to be gay? It's fantastic. Tomáši, jaký jsou pocity, prej si hodil na prostou tlamu? No ty vole, ti to popíšu. No. Koukám, víš co, Bára, jede ty vole, vrtí zadkem. Co máš? Říkám, přibrzním si, pojedu za ní a najednou hrana ty vole tím na prdel, hezky se mi to nabumbilo. Co jsi říkal, že prosím tě bude fotografovat? Tomáši, co první dojmy? Já jsem nestratil, že? Viděl jsem nebe, hvězdy a pak tmu. Ale je tady krásně. Takhle no. Jo, my jsme druhý. Pesí kost. Ty vole, takhle letí a vidím takhle do sebe nebe. Pájo, it's okay to be gay? It's fantastic.